Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Jo, takže pod tím letím je vodoměr. Pod tím je vodoměr. Tak tam nebude odpad. Tam nebude odpad. To je ještě vaše, nebo už je to souseda? Ano, to všechno. A v dlažbě tam nějaký poklop nemáte? Nevšiml jste si? To jsem řekl, ale myslím si, že... To spíš pod autem, nebo někde se mysleli, si tam třeba něco není. Já to nebudu podívat. Ale to je jenom takový pokus, jo, aby jsme nehledali něco vevnitř a pak tady nezjistil, že je revizní šachta venku a kouká tam trubka od dřezu 50. Tak proto se ptám. Tak jo, tak se jdem kouknout dovnitř. Tak mě vidíte, dobrý den. Něco takového může existovat, to super. Vidíte mě, já nevím kam. A boty si teda nesundám, jo? V tomhle tom jsou rozkaz. Jasně. Ježišmar, máte děti, já si musím chovat slušně. Já si můžu vzít návleky, ale ten bordel stejně nedostávám, tak jako tak. Tady? Tady je ten poklad. Aha, ve venkovní zdi. A kanalizaci máte tamhle na ulici, jak jsme přišli, nebo je to vedený někam jinam, netušíte? Nevíte. Když tam pustím vodu úplně na tvrdou ucpaný, nebo teče vůbec nic. Ne, vůbec. A možná to ještě teďka poteče, že? Manžel Jo, nespíš bude sifon, ještě teďka plnej. Tady je 50 zredukovaná na 40, točený je do dolů. Jak pak to tady mají udělaný? Jo, my jsme měli takový ten 3metrový tenký. To se vám zavře, to je plný tuků a vlastně, jak je to měkký, je to takový načvachtaný. Čeho to přirovnal? K hodně řídké bramborové kaši. Jo, tak to je prostě takový načvachtaný a vy tím projedete a ono se to zatím zase zavře. No, ten sifon to je všechno jenom nastrkaný, jo, to tam... No ne, to je v pohodě, je mi to jasný. To když tady povolím, tak to vytáhnu celý ven, úplně bez problémů. To ani nemusíte nic povolovat, to začíná toho trochu Tak. a myčka, že jo, ještě tam, a myčku jsme v podstatě nepoužívali. Záchody máte úplně někde na druhé straně, že ano? Ne, ten je tady. Tady za zdí? Ne, Ne, tady přes chodbu. Takže na druhé straně tady. A odpad je stočené tam, kdyby to šlo tam, tak by to mělo být... Tak to vypadá, že ten záchod by mohl teoreticky takhle, že by to vedlo někam k tomu vjezdu. A říkáte, že šachta nic tam není, nějaký deklík fakt někde, nevšimli jste, to já to nenandu, že jo, teď tady máte zahrádku a všechno možný. Záchod je tady? Jo, kde to Já jenom spláchnu. Ne, ještě se podívám akorát, jestli vám náhodou nepůjde hladina, ne, tady je to v pořádku, to bude ucpané jenom ten krátký odpad od toho dřezu. Tak to by nemuselo být. Ona, že nám měla nějaký dojem, ale já teda ne, tady jsou zase... To by nemuselo být dlouhý to vedení, protože to vypadá, že to bude asi jenom kousek. ale mně přišlo, že občas ten záchod špatně spláchne. Že se to tak jako občas někdy... To já spíš řeším, ale to záleží asi na tom, jak zmáčknete to tlačítko, jak moc. Ne, že se to tam někdy víc jako... Tak jako... Nastoupe? Jo, a potom to tak jako... Teďka v poslední době, co máme ucpaný ten, to tak jenom pozoruju. Když tam nahážete si papíru, tak samozřejmě, že jo? Ne, tak to záleží opravdu na tom, jak ten záchod je starý, jestli tam není něco, jestli tam není trošku vodního kamena, tady tyhle ty věci. Nic, já to rozhodím tady a dlažbu tady máte. Ale to je krátký, já to vezmu asi spirálovým čištěním. Já to vezmu asi spirálou a hotovo, když tak tam nakonec dám řetězy, je to v 50, to by mělo projít. Doufám, že nebudeme muset jít daleko. To by mělo být hnedka tady z kraje. Máte tady kyblík, prosím? Kyblík. Jo, jsme takový totálně vybalený. Tak, lišek povolený. Ještě. Jo, dobrý. Lišek je fajn. A jak moc děkujem. Za co? Tak nemůžu vám přijet za 3 dny, že jo? To pak nemá smysl. A hned vás asi sprcám, když vidím, co v tom odpadu je. Jestli teda vidím dobře, asi tam musím pořádně posvítit. Ale nějaký sítko tam je furt, tak já nevím, proč to tam propadá. My máme sítko. Jestli to teda neleželo v koši, to je Ne, taky to možný. tam leželo, To je možný, že jsem si to nevšiml, že to leželo v koši, já jsem si do něho nesvítil. Jo, ale veškerý tady tyhle ty věci... Ale ono teďka, jak to totiž neotýkalo, tak ono se nám nazvedávalo i to... se vrací zpátky. Jo. Ono se nám nazvedávalo spíš to sítko. No, to jako... My se snažíme, já tam neliju ani volej teď poslední půl rok. Fakt? Vy lijete do odpadu volej. Teď už ne. Já jsem se na vás asi podíval, já vás potom rozšířím, jo, abyste tam nebyla, ale volej se do odpadu vůbec nelije. Ne, no, že se to protože olej totiž... Ale no, tak prostě lehce masná pánev, tak... Tak to jo, já jsem myslel jako... Ne, Ne, to je normální, já jsem myslel, že myslíte jako olej třeba z fritézy nebo něco takového.
Aha, to tak ne, aby jsme si, jo dobrý, To tak ne, to ne. to jsem to Ale špatně, byli jsme zvykli tam i zbytky. Můžou být třeba 3 kapky, že jo, prostě do pár, to se dostane, barvy, jo, tak to ne, to se do odpadu dostane vždycky, to není nic divného. taky neděláme už to. Jo, ať se snažíte ze všech sil, tak stejně se to do odpadu vždycky prostě nějakým způsobem dostane. Tak nic, takže 50 propojení na 50, tady by to mělo jít, pustíme si do toho vodu, pod to si dám nějaký menší kyblík. Já bych v autě, ten by tam asi měl vlézt a uvidíme, já doufám, že ty ohyby budou všude příznivý a že si s tím poradíme. Tak jdem dovnitř. Na bíječku. Že vám čumíme přes ramena. Ne, to je v pořádku. Vyplatíte, vyčumíte. To je normální a navíc jsem na to zvyklý a vůbec mě to nevadí. A naopak si mám aspoň s kým povídat. Nemusím trpět tak moc samomluvou, jak obyčejně. Tak, toto možná budeme potřebovat. Já se tady nějak trošku předělám, abych se k tomu dostal blíž. To šoupneme sem. Musím dát bokem, nebo trhnu káblem a mám to tady na zemi. Jo, tam to nezavazí. A tady to neuteče. Tak, a pak to procpeme. I tam zkusíme hned řetízky, když je to v 50. Tam bez problému mohli snad prolíst, uvidíme. To je něco kovýho, dřesy granitové. To bude dobrý, jo, to svítí. Teda svítí, drží. Vždycky je největší problém se světlem. Aby tam bylo dobře vidět. No, ale to už nějak to dopadne. Světlo dám takhle, asi na bubáka. To nesvítilo do očiček. Ještě se ptám, když bych vás tam náhodou zabral, bylo tam něco důležitého. Třeba vypad z toho krtek nebo něco takového. Musím vás vystříhat, nebo vás tam můžu nechat. On je totiž neúctivý, já teď koukám tam, protože když se podívám na vás, tak na tom záznamu budete, víte, proto se ptám. Takže můžu vás tam když tak nechat? Já doufám, že to nenastane, jo, ale jeden nikdy... Cože? Prosím? Ale že to tam bude. Ne, to vůbec neřešte. Tak, teď jsme došli asi k nějakému kolínku, tak to zkusíme dovnitř. Ne, vrací. Studená doprava? Ano. Tyjo, ten ovladač je daleko. Jako neříkejte mě, že to bylo hned tady na začátku, ta ucpávka. Jako vážně? To je všechno? Ne, to není možný. No teče nám tam voda, zatím teda to vypadá, že to odtíká. Tak já nevím. Už to odtíká, protože je pak půl roku. To mě poser. No oni tam byli dvě. My když jsme to vždycky tohle, tak ještě tam byla jedna vzadu. A tahle ta šla dobře jako souběrku i prošloudat. Ale ta druhá se vždycky vrátila. No vidíte to, co já, že jo? Teče mě tam studená voda a spirálou jsem zajel, já nevím, má 2,3 metru a 2,3 metru je tady, takže metr mám venku, 1,3 metru jsou vevnitř. Jo, ale to jenom vystihuje to, co jsem vám říkal, že tou ruční spirálou v životě samozřejmě můžete tam propíchnout nějakou díru a ono to nějakou chvilku vydrží, ale prostě nevyčistíte to tak, jako když tam jedete tím strojním čištěním, protože já jsem nakonec dal řetízky, který při těch 550 otáčkách, té 50 se z toho udělají kašičku a ta voda, která do toho přitíká, to odplaví pryč a je klid. Jo? No, zatím to odtíká, takže to nechám naplno puštěný a projedu to, mám tady 4 metry, tak tam dám 4 metry, projedem to komplet, pak donesu kameru, uděláme kanáloskopii a hotovo, když to bude dobrý, tak jsme skončili.
uvidíme, třeba ještě na něco narazím, každopádně ty řetězy udělají svoje a je možný, že tam někde bude nános na stěnách, že to ne... A už se mě vrací voda. Tak ta ucpávka je teda poměrně daleko. Když to udělalo tady tohle. To bude daleko ta ucpávka. Protože to se vlastně celou dobu plnilo to potrubí. A vy jste říkali, že to neodtíká vůbec, že jo? Já jsem to neskoušel. O to jde. Takhle, už je tak půl roku, jo, problém. Ale ne, prostě vždycky to dá poteknout, jo, nebo to prostě zůstává voda a máš poteknout. Ale teďka prostě poslední 14 dní to stálo furt ta voda, jo. A, teď to žuchlo dolů. Jo, něco jsem tam udělal, protože to spadlo dolů. Spadla dolů hladina. Já to nechám malinko protíkat. Jenom trošičku, aby jsme viděli. Mně určitě něco vyteče zpátky do kyvlu, ale asi jsou na ucpávce. Ty vole, tak to ne, dobře. Je to hodně natěsno, jde to přes hranu a nejsem schopen s tím jet dovnitř a zpátky. Jo, samovolně něco to dře to o hranu, no. A mi tam spadla hladina, jako hodně, tak jsem myslel, že to začne odtíkat. Zatím to teda nevypadá. Prázdno. No ale to nemůže být zase tak daleko, sakra. Jestli je to tažený na tu stranu a nevrací se to někam k záchodům. Je ten problém, že jo, když nevíte, jak je to tady vedený, tak se můžeme všichni jenom domnívat. No, vím, že jestli to budu hudlat v nějaké stovce a ono se mi to tam zatočí, tak to taky nemusím dostat zpátky. Což by bylo hodně nepříjemný. Abych potom odjela spirála, by vám zůstala vevnitř. Což bych nerad. Ještě se mně to teda nikdy nestalo, jo, ale všechno jednou poprvé, že jo. A i svatba. Zatím to tam teda fakt stojí. Vole, kam to vede? To je nepříjemné. Ale domácí to nevypadá dobře. To nevypadá vůbec dobře, protože se mi to tam asi seklo. To je úplně na hovno. To je to normálně v poslední době. Je to co flek, že se mě zasekne v potrubí spirála, to je neuvěřitelný, já nevím, jestli to přitahuju, nebo... Takže řetízkama nemůžu, musím tam dát jiný nástavec. Řetízky jsou na to moc velký, tam se něco stalo. Náhodou vlhčený ubrousky nebo něco takového nepoužíváte? OK, dobrý. Ne, protože když totiž já bych zajel do většího potrubí a namotali se mě na to nějaký
namotala se mě na to nějaká guča třeba vlhčených ubrousku nebo něco takového, tak tady na to v žádném případě nevytáhnu, proto se na to ptám. Ne, to celý se. Ale naštěstí teda takhle, jedu zpátky, jenom doufám, že na těch řetězích není namotané nějaký větší, prostě něco, abych se odsud zpátky dostal. To by byl pak průser. Pak já nejsem schopen to prostě prorvat zpátky, a to už se mně stalo, to je teda hodně nepříjemná záležitost. Čistil odpad a byly tam tampony a namotali se mě tampony na spirálu, musel jsem to rozsekat. No, vím, že to je taková věc, která se stát může. Je to značně na houby a já nemůžu vědět, že v tom potrubí nemá co dělat. Tady jde o vlhčený ubrousky, o vložky, o tampony a tady o tohle. No, to v tom odpadu nemá co dělat, no. Takže doufejme, že to nedělal ani předchozí majitel a můžu být v klidu. A ne, neodtíká to. Cože? To může být 10 metrů, že prostě tlustá rovná trubka, vy to musí nějak kolena. No, protože máte určitý, musíte někam dovést, že jo? To je, potřebujete dopojit dřez, tak to musí být vyvedený do zdi v určité výšce, aby se do toho dal dopojit sifon. Tak to prostě je, všechno to funguje podle nějakých pravidel. Ach jo, jestli je někde ucpaná hlavní trubka v záklélové desce, nebo jak je to tady udělaný, pěkně děkuju teda, to vám povím. To je docela problém. Jenže co s tím? Tam jsem se v něčem zasekl. Dám tam jiné nastavec séru znovu zpátky. Nic jiného s tím nevymyslím. Jo, lepší držet hubu, než říkat, že se to povede. Nebo že to bude tak jednoduchý. Že na začátku moje nadšení zmizela voda a najednou nic. Ne, to, kdyby to bylo, to podle mě dotíkala, nebo tady byla na začátku něco, co to přibržďovalo, byla tam vzduchová bublina, pak prostě jak jsem to prorazil, tak se to potrubí začalo plnit dál. Ale to jenom značí, že ta ucpávka je opravdu dál. A hlavně, že to nemusí být v 50, ale že to může být ve větším potrubí. A to je pak problém. A teď to tam... Ta voda tam stojí, no. To neodteklo. To není dobrý. Každopádně to, co jsem tam posílal předtím, ten nástavec, tak ten je větší. Jo? Ten tam dělá větší díru, než to, co jsem tam poslal teď. Ale vzhledem k tomu, že na konci jsem se sekl, tak nemám odvahu ty řetězy tam poslat, když jsem tam něco namotalo. A už je to plný, to neodteklo vůbec. Tak tady s tím letím. To snad doufám vytáhnu ven. A hlavně doufám, že se mi to tam dole nepřetočí, protože tady ta spirála nemá ve velkém potrubí co dělat. Ona je ohebná a v té stopce, když najde na překážku, tak se mě taky takhle může zatočit a zastupovat, já to nevytáhnu ven. No, to je právě ten průšvih. Takže jestli je tam tvrdá ucpávka, tak čistit to z téhleté strany tlakem taky není zrovna žádné velete. Všechno je to o vstupech do potrubí, no. Když vy tady máte jenom jeden, tím letím a já o dalším nevím, tak si nemůžu vybírat, že jo. Já tam pojedu velmi stytem a uvidí se. Takže 2 spirály vevnitř a
dobrý asi. To nezakřikněte. Tentokrát asi opravdu je to dobrý. Opatrně jedete a snažíte se. Říkáte? Říkám, že opatrně jedete dovnitř a jedete a zkoušíte a snažíte se a určitě jsem tam udělal díru, že jsem do toho pichl díru. Jo. A je to za těma 2 spirálama o kousek dál, protože teď mi nastoupala hladina vody a začalo to, to nastoupalo navrch a začalo to pomalu takhle klesat dolů. Jo. A teď to odteklo. A uvidíme, jestli to znovu nastoupe. Blbý je, že to nemůžu nechat běžet na prázdno, protože ať to pustím jedním nebo druhým směrem, tak se mi to buď začne šroubovat ven, anebo zajíždě dovnitř. Tady je ohyb a vlastně jak jsem na tom ty závěti, tak to se chová jak šroubek, jak matička. Jo, to znamená, že to vyjíždí ven. Já bych potřeboval v tom jednom místě, kde teď jsou, tak bych to potřeboval zapnout a hudlat s tím přesně. Jo, takže já budu muset ještě popojedu dopředu. Ale pichl jsem to. Je tam 100% udělaná díra, protože teď ta voda odtíká. Super, je to aspoň něco. Jo, je to tak, no, aspoň něco. No ale ten nástavec je hrozně malý na to, aby to vyčistil a hlavně nevím, v jakým jsou potrubí, takže já to zkusím ještě zajet kousek dál, pak to vytáhnu ven a asi tam pustíme kameru. Asi ten hlavní odpad je tady u okna pod záchodem a tam prý, že je nějaká, nevím, jestli tam není něco, co se říká, nějaká ta Šachta? šachta nebo něco. Dostaneme se k ní? Co je? A tady se to tam neví. Paní domácí, dostanete důležité bojové úkol. Kdyby náhodou tady začalo dole takhle čurat to potrubí, Ano. tak okamžitě zastavte vodu. Ano. Děkuji, jinak to do toho nechce týct. Já si vezmu ještě jedno světlo. Abych si na to dala kafe, abych to jinak šla. Prosím? Abych si na to dala kafe. Ne, Abych to jinak šla. já jsem za 2 minuty zpátky. Pane domácí, kde jste? Tady. Tady já nevím, co jestli tady něco koukám, jak to vidět. Ne, to musí být na zemi. Podlaze. A někde v podlaze. Tak jestli to je tady někde pod tím, tak to je ono pokně, no. To je okno pod záchodem. Jako někde u záchodu je prostě nějaká... Tohle okno pod záchodem. A vevnitř by to je blbá zevnitř. Ne, tam Asi snad venku. asi ne. Jako, že se to tam všechno zbíhá, říkal, jo? Jo, tak No, jsem tak to to, musí, pochopil. to bude venku. Já jsem to pochopil. To bude venku. No, vím, že ono z té revizní šachty, pokud se to tady zbíhá, tak z té revizní šachty by se dalo takhle jet zpátky tlakem a všechno to vyplavit sem, že jo? Ale co pak já vím, kde tady je? Hele, už jsem viděl revizní šachtu normálně zadělanou panelama, zasypanou štěrkem a krásná zahrádka, jako takhle to lidi dělají. Takže já to teď vytáhnu ven a jde tam kamera. Si zrovna vytáhnu z auta. Protože jestli je to někde tady schovaný a ona ta spirála mě zajede dovnitř, tak já ho nemusím vytáhnout. Jsme tady nic nezadělávali, no. Blbý, no. Takhle jsme to prostě Ne, to si zjistěte od toho majitele, Televizní šachta je prostě. jestli je někde poblíž, jo, jestli někde prostě bydlí tady, aby se stavil a ukázal vám, ve kterých místech to je. Policejtka v Itálii, no. Taková, A rozdělejte to, vykopte to, jo, to jako to je důležitá věc, to je prostě, Když něco posede, tak to Přesně. z toho, kam máte řešit. přesně, to je důležitý, jo, a hlavně máte přístup venku, kdybych měl přístup tady z revizní šachty, tak mám natažený tlak, tady to takhle projde směrem ke kuchyni, všechno vám to vyplavím směrem sem a nemusím to řešit ty lidi od zevnitř. Jasně, jasně. Bylo by to jednodušší. A ještě se tak jako zeptám do budoucna, když se zjistí teda, že tam je ta, jsme to prošťoukli, tak vy to umíte i odstranit. Musel by se, pokud je tam ta šachta, tak by bylo ideální, že šachty, jo, ale zase Tak já počkám. Já vím, že jsem na tebe. na druhé straně, jestli je ta šachta daná tam, je možné, že to do té šachty vede toho 50. Zatím nic nevíme, no. Dobře, já budu trpělivá. Teď jdu dělat vyzvěrače a uvidíme, jestli něco zjistíme. Takže, pane domácí, jdeme teda dovnitř, takže já to tady vynuluju a zapnu nahrávání a teď uvidíme, co nás tam čeká. Ježišmarja, no, ty vole, jeden vohyb, a tak tady jsou mírný kolínka, abych já se tam vůbec s tou kamerou dostal. Dobře, tady je další vohyb. Aha, jo. Tam je KGčko dole, hele. Po 40 cm to jde dolů a pak je tam KGčko. To je oranžový, to je KGčko. To je minimálně DN 110, spíš bych typoval, že to je 125. A česky to znamená? No, to znamená, že to je velký potrubí a že to v životě tady to spirálo nevyčistíme, že je to to, co jsem říkal. A navíc se tam nemůžu dostat ani toho 14 mm kamerou, to je hrozený. To je fakt hrozený.
Jakože to je špatně udělaný odpad. Ne, no špatně udělaný, já nevím, on fungoval, že jo, ale prostě máte odpad a odpad. Některý máte, že s tím bez problémů projedete a tady nemůžu protlačit ani 14 mm kameru, aniž jsou 50 cm od vstupu a nemůžu se dostat dál, protože mě tam brzdí nějaký pohyb nebo nějaká, nemůžu být prostě máte tady děti. Jo, já mám strach tu kameru strčit dovnitř, abych ho vytáhnul. To vypadá tady KGčko. Prostě je tam velký potrubí. Já si zkusím umýt tu. No proto vám to říkám, dojedeme k ucpávce jak prasce, jo, no a ono, hele. Tady se lehce drží voda, jo, no, nazdar, a tady je tuk. 2 metry, ty vole, tam toho je, boha jeho, ty ježišmarja, no fuj. Zkusím umýt tu hlavu. Tak to je teda kolonoskopie. Teda kanáloskopie. Vidíte, já jsem do toho akorát pichl díru. Já jsem si myslel, že umiju tu kamerovou hlavu, že budeme mít lepší výhled, ale... A jo, možná se to povede. Dobrý, tak teď bude lepší výhled. Musím zastavit, nechat odtyc. To, co se tam na to díváte, nemusíte to natáčet, já to natáčím tady. Jestli chcete potom video z toho, tak ho stejně najdete na YouTube. Jo. Hele, a to je, vidíte, toto je celý plný tuku. No, jak pro koho? Pro vás to není moc dobrá zpráva tady tohle. Tohle není pro vás dobrá zpráva, vůbec. Zpráva úplně na hovno, odsud vám to nevyčistím. Tam já tam nedostanu správnou hadicu. Ani trysku tam nedostanu, nic tady přes ty pohyby. Jo, hele. Abych vám to vysvětlil. Kameru dám do stojanu. Já jsem paní psal, a mi manžel špidá, že si tam nějaká ta revizní. Podívejte. Já vám vysvětlím, jaký já mám přesně teď momentálně možnosti. Já vstupuju přes 50 mm do potrubí. Vede to zhruba asi 50 cm. 50 až metr. A pak začíná tady tohleto potrubí, že tam je šedý, to znamená, že to bude 110, DM 110, nebo budeme se bavit o vnitřním průměru. Takže 10 cm vnitřní průměr. A tady to s největší pravděpodobností je 125 nebo 150. To znamená, že buď 12,5 cm, anebo 15 cm průměr. A teď si vemte, že já vlastně mám problém tady 15 mm. Nedokážu, a která je celá ohebná, zavěšená na pérku a prostě je to takový, jako aby se tím fakt člověk dostal do všeho možného. Já tady přes tohleto nedostanu hadici do potrubí, abych vám to vyčistil. Nemám šanci, tady přes ty ohyby prostě tu hadici tam nedostanu. Protože já vám můžu zajít ukázat koncovku, jestli chcete, ale ta koncovka s tou tryskou je takhle dlouhá. Ta má nějakých 6-7 cm, ta prostě tady přes ty ohyby mě nepronde. Tak je potřeba z druhé strany. Je jiný vstup potřeba udělat. Jo? Když bude vstup někde fakt revizní šachta, měla by být. Jo? Měla by být venku někde udělaná revizní šachta, ale viděl jsem 3 roky starý barák, který byl skolaudovaný a revizní šachtu neměl. Takže kolaudace probíhá tak, jak zrovna asi, nechci říct, kdo uplatí úředníka nebo má známý, ale prostě nějakým způsobem to musí jít udělat, aby ta revizní šachta tam nemusela být. Nevím, jak dlouho je... On tady blbnul s tou dlažbou, ale myslím si, že dláždil tady vlevo, ne tady vpravo. No. Vy potřebujete něco, kam se dá vstoupit z druhé strany, anebo tady někde v rohu, někde nějaký čistící kus, prostě něco, kam se tam dá vstoupit, protože já jakmile si jdu tady, já jsem ve 2,45 m a podívejte se, jak to tam vypadá, to potrubí je plný z tvrdlýho tuku, tukance. Můžu tam zkusit poslat znovu ty řetízky, ale nemyslím si, že tam s tím něco způsobím. Jo, myslím si, že se tam prostě s těma řetízkama nechytnu, nehledě na to, že tam nemůže být zaráz kamera a ty řetězy na čištění, abych se podíval, co to s tím dělá. Já tady neprotlačím dovnitř nic zásadního, co by tomu dole, tomu tuku ublížilo. Ten tam prostě hajá a nemusím mít strach, že já bych ho odsud nějakým způsobem vyšplouchl pryč. Takže to dělal debil. Nedělal to debil, je to prostě zavešený. No ne, ale dělal to debil, protože tady udělal ten vstup, že se tam nemůžeš dostat. Ne, revizní vstup prostě na tom by měl někde být, jo. A nebo venku revizní šachta, aby se dalo jít prostě tím potrubím zpátky. Když by byla venku udělána takhle šachta a tam trubky v lepším případě, když by byl fakt frajer, tak by na ty trubky napsal záchod, kuchyň, jo. Jak to je veliký, jakoby ta revizní šachta, tak to bývá veliký, jak to bývá? Většinou 30-40 cm. 30-40 cm, a nebo tam může být jako nějaký kolečko, jo, nějaký poklop, jo. Jo, a tam jsou vyvedený vlastně ty trubky, nebo tam může být taky vyložený. To je před oknem někde. Nebo tady to je na jak tam stojí ta voda, to co? Jo, a tady tohle vám vede směrem k záchodu. A
u záchodu se to nějak dopojuje a pak to jde dál pravděpodobně. Nebo to možná tohle vede solo do revizní šachty ven, třeba to jde ven takhle do revizní šachty a máte solo napojení. Já nevím, dokud neuvidím prostě něco jiného, já vám to nedokážu říct. A proč to tady tak udělali, pardon, že se tam nemůžete dostat? Proč je to tady takový No, úzký? protože to má ohyby, no. A proč to máte? Hele, dívejte se, jak to vypadá, jo. Sledujte. To je celý takhle rozpichaný a já jsem do toho vlastně udělal v podstatě jenom díru, tady jsem se někde nešpisekl těma řetězama. A já s tím letím, když vědu do té 125 a ona mě tam narazí do nějaké překážky a teď se takhle stočí a udělá tady tohle. A což udělá, to není nic divného, udělá tady tohle. Tak jsou tady na konci, víte kde? Nechci být prostý, víte, co si myslím, že jo? Když to udělá tady takovýhle suk, tak je konec. Tak tu spirálu tam můžu nechat jít pryč. Takže to je k čištění, jo? Opravdu fakt je to problém. Tohle tam protlačím, ale s tím letím zase mám obavu to čistit, aby mě to tam se někde neštorcelo, nezamotalo, nezůstalo. Hadice mě tohle to neudělá. Hadice se mě tam nezatočí, protože tady je vždycky dopředu. To pohání ty tlakové trysky. Ta by se zatočit neměla, ještě jsem se s tím nikdy nesetkal, ještě jsem to neviděl. Ale já tu hadici tady přes ten vstup neprotlačím, tam protlačím sotva tu kameru. To je ten pruser. Já tu hadici tam prostě nedostanu. Mě tam nechce prolez kamera, když se to dře jak svině. Jo, takže nemá cenu tam vůbec, jestli chcete, můžete si to jít zkusit. Ne, tak já se tam jo, fakt nemá cenu tam strkat trysku. Strkal jsem tam toho malého hajzla, vím, že to nežlo. A dívejte se, tady je to, jestli jsem se správně díval, tak je to oranžový, je tam teda voda a to bylo celé to potrubí bylo kompletně plný tuku. Jo, a kyselinu asi taky nemá smysl, protože tam vám prostě odteče, takže to je v prdeli. To jako nevím, co s tím teď momentálně. Fakt nevím. Nemám. Tady jsou moje čistící možnosti mimo. Prostě potřebujeme vidět, kam jde. Ideálně by bylo, kdyby venku byla revizní šachta a trubka, která v revizní šachtě končí a vede takhle ke kuchyni. Já bych vzal tlak a celý bych to vyházel, prostě ten tukanec bych vymetl ven směrem do té revizní šachty, vybralo by se to a potruby byste měli úplně jak nový. Jo, ale s tím letím teď se nedá dělat nic. Nedá. Je v řití. No, jsme říkali, tam je vodoměr a to není. Takže vám to nějakou dobu vydrží. Nevím jak dlouhou dobu, no já už mám asi zalepenou hlavu. Ale, jo. A nic to. Jo, tady se drží voda. Tady jsou někde pod vodou, vůbec nevím, co je tam dál. Jo, já jsem byl, vemte to tak, já jsem 2,5 metru daleko. Já jsem byl až někde ve 4 jsem to odstraňoval. 2 spirály, to znamená 4,6, 4 až 5 metrů se odstraňovala překážka. Tady to ještě odtíkalo. Jo, takže ta ucpávka ta hlavně byla dál, to se takhle táhne celým potrubím. To prostě celý potrubí v té délce máte zabetonovaný. Ale od 1,5 metru až minimálně do těch 4 metrů je to prostě celý takhle plný toho tuku. To ale nemůže být od nás. Ne, to asi není od vás. Protože my opravdu jako... To je nazbíraný za celou tu dobu, co ten barák tady stojí. Takže fekálníci, tady už asi můžu hledat tak velký kulový. Takže se mějte a zdar na další zakázce.